Takže čau čau lidi a vítejte u dalšího videa. No a dnes jsem tu opět ze hry Heroes of Might and Magic 5. No a dneska budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili za Kujin. A to je, jak se máme setkat s Gotayem na nějakým místě setkání, akorát, že bylo rozbitý most, takže jsme se tam musíme dostat přes portály, přes které bohužel nám to zatím moc nevychází, že jsme museli projít asi přes tři portály a třeba teďka už to vyjde konečně a budeme na místě srazu. Že uvidíme. Tak co pak to tu máme? Duchy. To. Nazdar, ještěrko. Nazdar. Tady je toto, super. Co pak je to? Yes. Stojete bez jedný měné helmice chaosu. To mě snižuje obranu, ne? Ale zvyšuje znalosti. Já mám nějakou čepicu, jo, ale tak to si vyměním. Tak, co je tady? Náčelník, jo. Čaroděj hlídá raněné skřety, uprchlé otroky, kteří nestihli utíkat za Kurokem. Mohl by je vyléčit, ale léky jsou příliš drahé. Tak jsem je vyléčil já. Se svými penězi ty skřety osvobodím a posílím svou armádu. Najdě zatopený chrám. Ty brďo. To teda není tak prázdný chrám, jak jsem myslel. Co já toto? No tak to nechci, to si měnit za tenhle prsten. To mě všechno zvyšuje. Tak kupředu tedy dál. Nazdar. To ale docela by bodlo, kdyby tady byla ta vylepšovací jako no, takovej ten barák. Takovej ten, no. Třeba tady ještě někde bude. To je zatím jednorožcem. A tak to nic nechci tady. Nazdar. Tady není? Ne, tady není. Tak jdeme ještě tudy. No a jest, je tady vylepšovací barák. Tak. Tak, výborně. Vás chci na tohle. Vás chci na tohle. A vás si nechám na tomhle. Když jsem vás dostal, tak si vás tak nechám, no. A nebo ne. Změním si vás na to. Ne, tak. A jedem. Čeká nás velký fight. Teda pokud jako to je s... Aj. Jste. Ou. Náročná, ty brďo. No, tak to jsem zvědavý teda jako. To je jako. Jak to přesně mám vykoulet, jako. Ty brďo, no tak to není malá armáda. Zpomalení tady tu ludru. Ať hraje co nejmí, protože ona mě všechno podělá.
Jo, tak to jsem čekal, že něco takovéhohle se stane. Zabito. Zabito. Výborně. Tady máš. Předu. Co děláš? Kámo. Bojový pokřik. Ty brďo, on nalítne až tak daleko, jo? Pojď, pojď, pojď. Lub ho. A lub ho. Dobře. Skřeti dobře. Hezky. Ty brďo. Dobrý, nečaruje. Ještě že tak, kdyby dala zase to její oblíbený zastraš. Ne, zastrašení, jak se to jmenuje. No už ani nevím, jak se to jmenuje. Tak pojď a vraší. Dobře. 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 A mě zabije. Ne, ne. A teď vítězství. Lubo. Vítězství, krása nesmírná. Zábavnější kosti lámat, než je vrhat. Možná Kujin vymění hůl za sekeru. To počkej, já můžu tady obětovat svoje jednotky za XPčko. Ty jo. Co to je? Co si vezmu? Získá na maximální úroveň, jo, 26, to je brdo. Až to. To nechcu. Asi to asi nechám takhle. A jdeme na pokec. A tohle nevypadá moc jako Gotai teda. Je ten cinematik, jak se potkal Arantir s Kujin, no jasný. Pojďme se poradit. Máme mnoho námětů k hovoru. Potkala jsem naše znamení. Já jsem znamení. Znamená to snad, že skřeti mají znalosti týkající se přítomnosti démonů a šanů? Královna Izabela obětovala jediného dědice, aby démony přivedla do říše. V tom případě se má mise za Ašu stává jasná. Dobudu Flamshain, srdce kultu jejich nové církve. Musím naše klany zavést k vůdci Gotajovi. Zdá se, pavoučí znamení, že se naše cesty musí rozdělit. Gotaj přináší válku Alarikovi, nejvyššímu knězi Izabely. Nech ti matka země dá volné cesty a otec nebes ti osvětlí cestu. Bylo opravdové potěšení setkat se s tak moudrou skřetí šamankou. Děkuji ti, Arantire, uctívači pavoučí bohyně. Ale vládce smrti musí být opatrný. Smrt je jedna z věcí, kterých se démoni nebojí. Nebojí se sice smrti, ale naučí se bát svého osudu. Dobrý pokec. Výborný. Mise pátá, lov na lovce. Tady se blíží k rodišti skřetů. Uctíme Kuňakovu památku. Pošleme démony zpátky do Sheogu se sekerami zaraženými v lebkách. Pak najdeme Alarika a ten zaplatí za Kurokovu smrt. No, já bych si vzal asi vyvermi. Vaše veličenstvo, přinesl jsem vám hlavu toho skřetího nájezdníka Kuroka. Narazil jsem ji na kůr před promenádou. Nebyli vůbec tak nebezpeční, jak jste se obávala. Výborně, arcibiskupe. Dokázal si, že jsem na tebe svou přízní neplítla. Cože? To nemůže být pravda! No, všem zvrácenostem jednou musí odzvonit. Nastal čas na změnu plánu. Zatracená Aša a její děti. Flamshrine padl, ty blázne.
Zatímco si honil skřety, posvátné město bylo dobyto. Vy, vaše veličenstvo, démon, cože, jak, kdo? Ne, musím se vyspovídat. Odevzdal si svůj život do rukou dceři Urgaše. A sloužil si mi dobře. Skorumpovat posvátnou korupci? Ano, Elred odpouští démonům, kteří zabijí démony. Jsem démon, ne, jsem Alaric, nejvyšší kněz světla. Krvavého rudého světla. Krvácející srdce Gryfa, krev tvého prince otevírá dveře princezně chaosu. Pojďte ke mně, moji pomocníci. Naše vězení již brzy přestane existovat. Zabijte je! Všechny je zabijte! Ašo, tvé roky jsou sečteny, kolo se otáčí. No jasný, že ona povolala úplně všechny. No ne všechny, ale začala povolávat démony do toho, no. Začala povolávat démony do toho světa, no, tady. No, každopádně. Nevím, za Gota je. A máme co? Obsat Chadibiu. To je, myslím, hlavní město Ne. Hlavní město Čaroděli je Al-Safir. Takže Chadibie to je nějaký jiný, jako. A nebo je Al-Shadibia taky hlavní město, ale ne těch stejných čarodějů, třeba jinýho kultu nebo něco takového. Tak, co tu máme? Toto postavíme. Jelikož je toto poslední mise za skřety. Rodím docela zvědavý. Konec konců, tady by asi se mělo fajtit s tím, ne? Alarikem. Když to lov na lovce a lovec byl přece ten, kdo to je v lovec je Alarik, tak asi to je lov na Alarika, no. Jde nám to pěkně hezky od ruky. Je to takový podezřelý, no, tady to celý. Jak to tady je, no. Ta, ty brďo, ti mě nějak moc snědli jednotek, ne? Asi tady bude další na Selza, což je konec konců velice dobré. To se hodí Ashina na Selza. Jo, pak si koupím toto, pak toto. Ať mám co nejvíc těch. Ne peněz. Tak jdem. Náročná, jo. Jo. Hoši! To vy jste nějaký dobrý, ne? Šupem to. To vem taky. Tam nejezdí už, no, to je jeden zpátky. Tak hezky postav toto, pak postavím tamto, pak postavím tam ty borce. Tak, a teďka postavím toto potom.
Výborný, ta. To mě moc neukazuje, respektive vůbec nic. Tak, hezky tetka, tady ty. A je to. Toto. Tak, to si pospojuju. Tak. Bychom měli. Tak. Náročná to nic, střední nic. Střední nic. Nízká tam budem. Tak, jasně toto. Tak, vás teďka postavím. Hezky, pěkně. Střední to nic, jedem dál. Tady rozhlednu. Nízká, dobrý, aspoň tak. Tady mají všichni strašně moc. Tady to zabra, pak zaberu tohle. To vede někam dolů do pouště. Tak, vyverny. O, hezky. Tak, ještě tady je důl. Tak. Tak.
Nízká, výborně. Střední. Nízká, tak půjdu sem zase. Tak. Yes. Ta planoucí šípy, ty brdo. Co měli? Vrátit se do hradu, protože bude nový týden a já nemám vůbec jednotky. Toto postavím. No, toto, hezky. Hezky tyhle, či se hoděj. Tohle. Se hodí všecko. To vás vylepším na tyhle, vás vylepším na tyhle, vás vylepším na tyhle. No, jsem bez peněz. Jo, čaroděj, hele. Už jedou. Už si jedou pro mě, hoši. Nízká, dobrý. Tak je to v vodě, když je to nízká. Asi tady ty rarášky, ty bych mohl zabít. Jo, ale tak asi rovno, aha, tak prý nepřidám. Nenavštíveno, výborně, takže další tohle mám. Super, se hodilo. Teďka musím jít někam tady. Super. Tak. Střední. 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 Tady je spousta věcí, ale je to střední, no. Hele, dům na dřevo a město další. Jas, ty brďo. To se všechno hodí. O ne.
Bacha, přijíždí průser. Průser jak Brno. Hezký portál. Zloba hordy, yes! Jsem přesně potřeboval tady to kouzlo. Jsem přesně chtěl. Kam pak jedeš, nekromante? Ani peníze nemám na jednotky, ach jo. Třebuji další města, no. Nízká. Kam měli vzít tady tu nízkou? Stojí na místě. Nějaký nekalý záměr. Teď začne zdrát, ne? Ježde, co tam ten oranžový rád dělat, jo. Vymlátí to tady všecko. Smůla, že se nechcou přidat. No. Děkuji, Kengi. Dobré znamení od Matky Země. Obsaď město azylu. Jo, však jdu na to hnedka. Tak. Klopy. Tady postavím. Aha. To úplně od začátku stavím. Ten azyl by to chtělo vypnout, no. Ty brďo, už zase! Ostatně to chce vypnout i ty nekromanty, no ale... Tak já pojedu vypnout ty nekromanta. První nekromant teda. Tak. Jsme mě obsadit to město. To je Farhad, ten nekromant. Víc peněz, to se samozřejmě hodí, no. Tak, kup to.
Vítězství, no tak ještě aby ne. Dobrý. A teďka jdu vypnout toho nekromanta, protože mě štve. Tak, celý to tady teďka vypnu. Od nekromantský špíny. Teď uviděl začet toho nekromant. Aha. Jakože chcou se mnou bojovat, ale jejich pravý nepřítel jsou ti Alarikovi tidle. To je taky ty jo. Logika jak něco. Tady koupím aspoň tyhle ty skřety, protože jako... Týden zeleného draka, no to je zase týden jednou, tyjo. Tyrkisový hráč byl poražen, jej, to je mě líto. Dřevo to potřebuju, to je pravda. Tady... To vede kam? Jo, tady je brána, tady je nízká, jasný. Tak, brána. Tam půjdu až potom, no. Protože to už je území čarodějů, takže to by bylo trochu větší problém, než se zdá. A já chci ještě ale jít pro ně vyřídit ty. Vyřídit ty. Ty lidi na tom městě. Střední, no, to bude blbý. Dobrý. Tak, dobrý. Tak. Tady to chci vzít i jo. A je to. Tak, super. To mám. Teďka vzít ještě tady ty věci.
Tady by mělo být to, ne? To město. A je. Ale no tak hoši. Ty brďo. Hoši, vážně? No já tady musím aspoň tady to koupit, ať mě to nezničí, jakože mě to stejně vezmu. Jo, takže ten se na to vykašlal, ale tady ten prej ne. Musím to vyřešit. Každopádně, pro dnešní díl už to bude všechno. A zkusíme tu misi dohrát až příštím díl. Takže uvidíme se u dalšího dílu, takže čau.